Hezký den, vážení přátelé, zdravím vás z webu Život bez hranic.cz, kde jsme právě před pár chvílemi zveřejnili e-book s názvem Zázrak osobní disciplíny a neb komponenta úspěchu, která dělá rozdíl mezi dobrým a skvělým. V tomto zajímavém e-booku s názvem, který většinu lidí jednoduše vystraší, to znamená disciplína, protože to pro ně zavádí nudou, se naučit, jak tuto nezbytnou komponentu jakéhokoliv úspěchu zahrnout do svého života. Proč osobní disciplína? Vaše schopnost rozvinout zvyk osobní disciplíny bude k vašemu úspěchu v jakékoliv oblasti, ve které si zvolíte uspět, přispívat mnohem více než kterýkoliv jiný zvyk, který se rozhodnete vybudovat. Osobní disciplína je totiž mistrovským klíčem bohatých. Nakonec to napovídá i podtitul e-booku. Osobní disciplína dělá rozdíl mezi dobrým a skvělým. Jak už bylo naznačeno výše, 90% lidí žádnou osobní disciplínu nemá a vyhýbá se jakýmkoliv povinnostem každý den. Nicméně pravdou je, že disciplína váží gramy, kdežto lítost v dalších letech nad tím, že život nevypadá tak, jak by mohl, vážit tuny. E-book opět pochází od skvělého trenéra, školitele, autora několika desítek knih a audioprogramu Briana Tracyho. Stáhněte si tedy e-book tím, že kliknete na odkaz níže pod tímto videem a naleznete stránku, kde se e-book dá stáhnout zcela zdarma. Teď už vám popřeju krásný zbytek dne a uvidíme se brzy na druhé straně. Přeji vám krásný den, hezký den.